Hey, welcome back. Welcome back. Vítejte zpátky. Saging our Zoom space here. Xiaomi vykuřuje James náš Zoomový prostor. Okay, another minute or so just to arrive back from break. Ještě chviličku, minutku, dvě, abyste se vrátili z pauzy. So before we do any other work, we're going to manifest. Tak než budeme dělat další jakoukoliv práci, tak si hezky zazhmotňujeme. Root word of manifest with man, man, woman. The root word with men means create. Jo, vidíte, že tam ta manifestace, když vezmeme tohleto slovo, tak ten kořen je man a to znamená tvořit. Man. So we co-create our realities. A my spolu tvoříme naši realitu, každý tu svou a také společnou. When we connect to the seventh plane energy and make prayers and commands from that energy, it seems to amplify this creative process. Tenhle ten tvořivý proces je zesilován, kdykoliv se napojíme na sedmou rovinu a prociťujeme energii přicházející z té roviny. For me, when I first did Theta healing, the results were undeniable. And my reality changed in such ways that it was just undeniable that this something was working. A vlastně ta sedmá rovina nám zesiluje to spolutvoření, zesiluje to zhmotňování, tu manifestaci. A já, když jsem poprvé dělal tétu, tak pro mě ten výsledek byl tak nepopiratelný, že jsem pochopil, že teda jednoznačně něco z té sedmé roviny funguje. As Theta healers, we embody the energy that creator's love can change anything. A my jako Theta léčitelé stělesňujeme tu energii, ten fakt a ten princip, že stvořitelová láska dokáže změnit cokoliv. This is the mindset of the seventh plane. Protože takový je nastavení té sedmé roviny, takový jako myšlenkový, principiální nastavení té sedmé roviny. Everything is energy and any energy can change. A to zní, všechno je energie a každá energie se může změnit nějakou, přetvořit v nějakou jinou energii. That's the energy of the seventh plane. Takováhle je energie sedmé roviny, tohle to říká. So no matter what the story is, no matter what the illness is, no matter what the label of it is, everything is energy and any energy can change. Že úplně jedno, jaký je ten příběh, je úplně jedno, jaká je to nemoc, jaká nálepka, název se jí dává, protože všechno je energie a kterákoliv energie se může přeměnit na jinou energii. The universe, there is no lack in the universe. A ve vesmíru není žádný nedostatek. Tam je jenom hojnost. So it's these energies and belief systems that keep us disconnected. Takže vlastně ten pocit odpojení nám dávají jenom právě ty jiné energie a energie těch systému přesvědčení nebo těch konglomerátů přesvědčení, který jsme se rozhodli na sobě mít.
We know Creator's unconditional love is real because I'm allowed to believe that Creator doesn't love me. A my i víme, že ta stvořitelová láska je opravdu vše zahrnující, protože mi dokonce umožňuje si i myslet to, že mě stvořitel nemá rád. This is how we are working here with unconditional love and free will. No, protože tady pracujeme s bezpodmínečnou láskou, to je stvořitel, a zároveň tady pracujeme se svobodnou vůlí, která je nám jím dána, kterou používáme. Good, bad, positive, negative, we're all of that. Takže dobrý, špatný, pozitivní, negativní, jsme všechno tohleto. Můžeme si vybrat cokoliv. No matter what has happened up to this point, Creator loves us all unconditionally. A je úplně jedno, čím jsme prošli až do dnešního okamžiku, co všechno se stalo. Ať se stalo cokoliv, tak Stvořitel nás neustále bezpodmínečně miluje. So to create in this realm is our birthright. Takže tvořit v tomto, v této říši, té sedmé roviny, to je naše právo od narození, nebo je to naše vrozené právo od jakživa. I always say, you want to add joy on the top of your list to your manifestations. A já vždycky říkám, přidejte si na váš seznam těch tužeb pro zhmotnění radost. Až nahoru si to přidejte. Okay. Are we ready to manifest? Tak co, jdeme zhmotňovat? Yay, let's do it. Okay. Just like always, we're going to connect to that seven plane consciousness. Takže abychom to udělali co nejúspěšněji, tak se zase napojíme na vědomí sedmé roviny. I'll guide you very thorough and slow at times, and other times a little quicker. A já vás tam vodím někdy pomalu a důkladně, a někdy rychle. When you show someone the seventh plane roadmap, když někomu ukážete tady tu cestu do sedmé roviny, do the slower version. Tak vždycky udělejte tu pomalou verzi, když mu to ukazujete poprvé. Slow down and be more thorough and do that style of it. Klidně zpomalte a buďte dostatečně důkladné. But we are trained, we are Theta healers, and we can connect in a faster way. Ale my, když jsme už vycvičení tétaři, tak se dokážeme napojit rychleji. So let's connect. Tak jdem na to. Imagine the energy coming up from the earth, moving up through every system of your body, every chakra, till up to your crown. Představte si, jak ta energie ze země stoupá, pohybuje se vaším tělem od těch šlapek na nohou, nohama, celým tělem, celou páteří až nahoru do koruny. See yourself in that ball of light, make the command, Creator's command, that we connect to seven plane consciousness now. Uvědomte si sami sebe ve světelné kouli a zadejte Stvořiteli, jak se to říká, holky? It is done, show. Příkaz. Děkuju, příkaz. Čekám na P a nic tam není. Příkaz k tomu, ať jsme napojení na sedmou rovinu teď. A děkujeme a ukaž nám to. Witness this ball of light go higher than the mountains, higher than the clouds, all the way into outer space. A teď vnímejte a pozorujte, jak vaše světelná koule se vznese a jde nad dům, nad stromy, nad kopce, nad hory a až nahoru do mraku, do oblak, do nebe. Go all the way to the edge of existence where the universe folds up and disappears. A leďte, leďte až na samý okraj vesmíru, kde se vesmír zavře, jak kniha zmizí. Now all you see is bright white light. A teď jediné už, co vnímáte, je zářivé bílé světlo. In an area of darkness, as far as you can see.
A za ním zase to temné světlo, kam až dohlédnete. Your ball of light will move through this golden energy and through this gelatin of the laws. Když proletíte tou střídavou vrstvou, tak proletíte po ní zlatou vrstvou a po zlaté vrstvě gelovitou vrstvou vesmírných zákonů. As you move through that sacred geometrical membrane of the laws, you'll see the opening into the seventh plane. Až touhle s tou posvátnou membránou vesmírných zákonů proletíte, tak uvidíte ten otvor, ve kterém je světlo sedmé roviny. With a very, very sparkly, iridescent, crystalline, mother of pearl energy. A tam je to krásné, zářivé, mihotající se perleťové světlo. Crystalline, like snowflakes, but not cold. Září jako čerstvý sníh, ale není studené. Feel this seventh plane energy in every cell of your being. Prociťujte tu energii sedmé roviny v každé buňce vašeho těla. And go deeper and deeper and deeper into that light. A běžte do toho světla hlouběji. I want you to imagine that you're on this beautiful throne on the seventh plane. Imagine yourself on this divine throne on the seventh plane of consciousness. Já chci, abyste si sebe představili na krásným božským trůnu v sedmé rovině. The throne denotes that you're embodying your power. A ten trůn znamená, že vy stělesňujete svou sílu. Now imagine there's a golden pyramid of light around that throne. Si představte, že kolem toho trůnu je pyramida zlatého světla. And imagine your throne is right in the center of that pyramid. Představte si, že váš trůn se nachází přímo ve středu pyramidy. We're going to actually harness the power of the shape of the pyramid with our manifestation. A my vlastně tím zhmotňováním si sklidíme celou tu sílu toho tvaru pyramidy. So imagine in front of your giant throne on the seventh plane, there's a huge cauldron. This black huge cauldron is in front of you. Představte si, že tam před tím trůnem je obrovský, veliký, and what is that? How do you spell it? Cauldron, like C-A-U-L-D-R-O-N, like the big black pot, like you see like a... Kotlík. Aha, veliký kotel, veliký kotlík. Děkuju, už to vidím. Forgot it? Mm-hmm. Okay. Imagine this giant cauldron in front of you and it's smoking on top of the cauldron. There's like smoke on top. A je tam dým nad tím kotlíkem či kotlem podle toho, jak ho máte veliký. And you take a big breath and you blow all the smoke off of the cauldron. A vy se nadechněte a všechen ten dým, všechno tu páru nebo co to tam stoupá, z něj sfoukněte. Z toho vršku. Then when you look inside the cauldron, you're going to see the reality that you have created. All the things that you are seeking to manifest already done in the reality that you are looking at inside the cauldron. Jak se do toho kotle díváte, tak tam vidíte uvnitř něj veškerou tu realitu, kterou jste si chtěli zhmotnit, že už jste ji vytvořili, že už jste ji zhmotnili, už je v realitě. Everything you've been praying for, writing down and manifesting, see yourself living it in that reality in the cauldron. A vidíte, jak všechno to, co jste si přáli, po čem jste toužili, to, co jste si sepsali, že chcete zhmotnit, takže už to žijete v realitě, v
tom kotlíku už to všechno je ukázané, že to žijete v realitě. Really engage all your senses. What does it sound like there? What does it smell like? What do your clothes feel like in that reality? A běžte tam do té své reality v tom kotli a zapojte všechny vaše smysly. Zapojte pocity, zapojte vůně, jak to voní, jaký je to na omák. Zapojte tam zvuky, feel jak yourself, se vám žije v té realitě. Feel yourself drinking or eating something that you love and taste it. Takže si tam i procítíte, že tam něco jíte, něco tam pijete, to, co vám moc chutná. Procítíte si, jakou to má chuť, jaký to je se toho dotýkat. Take a moment to engage yourself in this reality. Takže si tam nechte takhle chvíli času, že si prožíváte ty věci v té realitě, kde už existujou. You're now going to ask the creator for any energies that are blocking you from this reality to bubble up to the surface in the cauldron. My teď požádáme stvořitele, aby nám ukázal, nechal přijít všechny energie, které vám brání v tom prožívat tuhle realitu, mít vytvořený v životě všechno to, co jste si tam stvořili. Tak ať oni vybublají tyto energie na povrch v kotlíku. Doesn't matter where it comes from, just let it float to the surface and simply remove all of those blocks and energies from the cauldron. Just simply take them out. Je úplně jedno, odkud ty energie přicházejí, jenom tak, jak se schromáží na tom povrchu v kotlíku, tak vy jenom odstraňte všechny najednou, ať všechny odejdou. You notice that after you do that, it's almost like it made everything high def. Like you can see the reality even clearer now that we removed those blocks. Mohli jste si všimnout, že jakmile jste odstranili všechny tyhle ty bloky, takže máte pocit, že se vám ještě projasnil ten obraz, že je mnohem jasněji vidíte to, co jste si chtěli vytvořit a vytvořili. We're going to now command Creator to download us what it feels like and that it's safe and possible and we know how to allow this reality to be manifest in our life. A teď požádáme stvořitele, aby nám dal download toho, že je to pro nás bezpečné a že víme, jak si tohle všechno, co jsme vytvořili, si přivést do života. See the downloads go into the cauldron. A pozorujte, jak ty downloady přicházejí do kotlíku. Then you reach off of your throne into the seventh plane and you grab a molecule of the seventh plane.
Potom z vašeho trůnu sáhněte do prostoru sedmé roviny a vemte si z něj molekulu sedmé roviny. You put the molecule of the seventh plane into the cauldron, you start swirling it around with your hand. A dejte tu molekulu sedmé roviny do kotlíku a začněte ji rukou míchat. Creator of all that is. Stvořiteli všeho, co jest. It is commanded that this be made manifest in my life right now. Je nyní přikázáno, aby se všechno toto zhmotnilo, manifestovalo v mém životě teď. For the highest and best good. Pro to nejvyšší a nejlepší dobro. Highest and best way. Nejvyšším a nejlepším způsobem. Thank you, it is done, it is done, it is done. Děkuji, už to je, už to je, už to je. Show me. Prosím, ukaž mi. Witness all this beautiful rainbow brilliant light beaming into the cauldron. A vnímejte, jak do toho kotlíku září nádherné duhové světlo. Put your hands on both sides of the cauldron. Umístěte vaše ruce z obou stran na kotlík. You say, and so it is. A řekněte, a tak to je. The cauldron turns into a whole bunch of hummingbirds that fly out of the top of the pyramid. Ten kotlík se vám promění ve spousty kolibříků, kteří vylétnou ven z pyramidy. You witness these hundreds of hummingbirds fly out of the top of the pyramid and go throughout the earth and bring your energy to amplify your manifestation all across the earth. A je těch kolibříků velká spousta, jsou jich stovky. A vnímejte, jak se rozletí z té pyramidy a letí k zemi. A vlastně tu zemi roznesou všude po zemi tu energii vašeho stvoření, to, co jste si vytvořili. They are activating your manifestation right now. All the opportunities, all the places, all the people, all the magic that is to take place, the hummingbirds now are activating that. A oni zesilují to vaše stvoření, vaše zhmotnění a aktivují teďka na zemi jednotlivá místa, lidi, situace, aktivují všechno, co je spojeno s vaší manifestací, vaším zhmotněním. Now I want you to imagine that inside this giant golden pyramid, all of your creations arrive in the pyramid. Everything you've manifested has arrived into this golden pyramid. A teď se dívejte, jak do vaší pyramidy, zlaté pyramidy v sedmé rovině, připluje, přistane všechno, co jste vytvořili. Now we need to bring our manifestations down to the earth. You imagine this golden pyramid is really a mothership that we take off from the seventh plane and start to move down through the planes back into the atmosphere of earth. A teď se budete dívat, budete pozorovat, jak celá tahle vaše zlatá pyramida s těmi všemi věcmi a vztahy a událostmi, které jste si zhmotnili, pluje ze sedmé roviny k matce zemi a přináší všechny ty vaše výtvory na zem. So you fly throughout the cosmos, throughout the universe, back into Earth's sphere, coming above your area, finding a place for you to ground this pyramid on the Earth. So we ground all this energy into the Earth. Takže ta pyramida letí ze sedmé roviny, zase všemi těmi vrstvami, až proletí do fyzického vesmíru a letí vesmírem směrem k matce zemi,
do její atmosféry, až přistane plynule a pevně na zemi a vlastně přimkne a uzemní všechny vaše výtvory do země. I want you to imagine that we're in the future. A představte si, že jsme v budoucnosti. 8 months from now. 8 měsíců od teď. You see yourself wake up in the morning. A vy se ráno budíte. Brush your teeth. Vyčistíte si zuby. Drink some lemon water. Napijete se vody s citronem. And you find yourself expressing gratitude for your life and thinking back on all these healings and manifestations that you did. A vidíte, jak vyjadřujete vděčnost životu, stvořiteli a zemi za všechny ty výtvory, které jste si vytvořili. And you realize that you're living in that reality that you dreamt up. A uvědomujete si, že už žijete v té realitě, o které jste snili. This brings great joy in your heart, big smiles on your face. A to vám vytváří veliký úsměv na líci a přináší vám to velikou radost do vašeho srdce. You feel grateful, you feel powerful, you feel connected. Cítíte se vděčné, cítíte se silné a cítíte se napojené. Take a deep breath in. Hluboko se nadechněte. Exhale. Vydechněte. Open our eyes. Otevřete oči. Woo! All right, burning some more sage over here for that. Trochu šalvě tady vypálím. That was amazing. That was very powerful. I'm excited for all the things that you are creating. To bylo krásný a bylo moc silný. A jsem nadšený za všechny ty věci, co vytváříte. Remember, money is just energy and there's plenty of it. Já pamatujte si, že peníze jsou jenom energie a je spousta. A těch peněz je spousta. So a powerful mudra for abundance is this. Tohle je velmi silná mudra pro hojnost, na hojnost. Okay, this is the receiving abundance. Protože takhle přijímáte hojnost. And every day, in every way, I am more abundant. Každý den a v každém ohledu jsem čím dál větší hojnost. So they can say it like mantra. Můžete si to říkat jako mantru. Every day, in every way, I am more abundant. Každý den a v každém ohledu nebo ve všech ohledech jsem v čím dál větší hojnosti. Abundance is my natural state. Hojnost je můj přirozený stav. I embody prosperity. Já stělesňuji prosperitu a hojnost. I am aligned with divine wealth. A jsem v souladu s božským bohatstvím. The creator wants me to be wealthy.
Stvořitel chce, abych byla bohatá. Money comes to me easily and effortlessly. Peníze ke mně plynou snadno a bez překážek, bez námahy. Tak, bez námahy. I am healthy and wealthy on all levels. Jsem zdravá a bohatá na všech úrovních. I claim my fortune from all lifetimes now. Povolávám si k sobě mé veškeré mé bohatství ze všech životů teď. There's plenty of money for everyone. Pro každého je tu dostatek peněz. Dostatek peněz pro každého. I receive the codes of financial freedom now. Přijímám kódy finančního finanční nezávislosti a finanční svobody. Teď přijímám kódy finanční svobody. Teď. I am powerful, I am strong, I am wealthy. Jsem mocná, silná, jsem bohatá. My body is a walking miracle. Mé tělo je chodící zázrak. Thank you. Děkuji.